šunkofleky. To je jídlo mého dětství. Pojďme si je dneska připravit ve zdravé rostlinné podobě, ale rozhodně chutně. Rozeřejeme olej a přidáme najemno nakrájenou cibulku, necháme zesklovatět. Jakmile cibulka zesklovatí, přihoď 3 stroužky prolisovaného česneku a sůl. A jdeme na to. Na hrubo nastrouhaná mrkev, šup. Na hrubo nastrouhaný kus dýně, šup. Na hrubo nastrouhaná řepa, šup. A na hrubo nastrouhaná cuketa, šup. Během toho, co se připravuje zelenina, si uvař celozrnné těstoviny anebo rýžové. Namoč sem 2 lžíce lněného semínka do 2 lžic vody, ať ti krásně navopná a rozmixuj na pěnu a lávílek. Do odstaveného hrnce přidáme 0,5 hrnku kysaného zelí, 2 lžíce tamary, lžičku oregana a vzniklý bílek z měných semínek. Všechno to dohromady promícháme a přidáme tempeh. Smícháme do zapíkacího hrnce, předeřejme troubu na 180 stupňů a šup tam s tím na 40 minut. 40 minut je za námi, tak se na to jdeme podívat. Oh, voní to fakt božsky. Já už mám hlad. No já taky doufám, že se do toho dáme. Pro více tipů sleduj Jíme jinak.